přátelé, dobré odpoledne. Dovolte mi, abych vás přivítal u příležitosti silvestrovského uvedení čtvrtého autorského představení divadla pod plachtou, které nese název K smrti dobrý. Zásadním tématem, které jsme si tentokrát vybrali, je jídlo, konkrétně houbový guláš. V průběhu našeho představení a v souvislosti s názvem této hry sami pochopíte, proč jsme děj nepostavili na klasickém guláši z masa hovězího či jiného a zvolili variantu houbovou. Podstatným důvodem pro výběr tohoto druhu byla ale hlavně informace, proběhnuvší médii v létě minulého roku, kdy světově známý japonský mykolog profesor Hou Bi Wim seznámil na přednášce v kanadském Torontu laickou i odbornou světovou veřejnost s objevem nového druhu houby nebývalých vlastností. Protože Hou Bi Wim je vášnivým milovníkem houbových pokrmů, zajímala ho hlavně chuť tohoto doposud neobjeveného exempláře. Podrobil ho tedy nejprve analýze z hlediska možného obsahu jedovatých látek, a přestože zjistil, že sice neobsahuje žádné známé jedovaté látky, ale hlavně látky zcela neznámé, zvědavost byla silnější a dohnala profesora k ochutnání. Již po prvním soustu toho syrového kousku houby se ve tváři profesorově objevilo nebývalé nadšení a po důkladném přežvíkání a polknutí vykulil mykolog radostně oči, zasmál se a vykřikl: Kočiava, KDD, dido to statekra grasaja činajdas, ja pandaj rech toto dito to statekra grasaja činajdas. Český překlad, tak to jsem ještě nežral. Byl by býval v zápětí snědl celou houbu, jejíž velikost sice byla poměrně značná, připomínala například dobře urostlou bedlu jedlou, avšak správně si uvědomil, že nalezl pouze jeden kus a tak je třeba zkoumat ho dál a podrobit tento jedinečný mykologický objev dalším analýzám jinými světovými špičkami svého oboru. Sezval tedy urgentně následující druhý den všechny zástupce World Mycology Association, tedy Světové mykologické asociace, na mimořádné zasedání do Tokia. Ještě týžden, co profesor Wim ochutnal kousíček houby, však přišlo na řadu moudré očekávání v podobě dalšího účinku, který by vykompenzoval tu neskutečně lahodnou chuť něčím méně pozitivním. A bylo to opravdu hodně nemilé. Profesor strávil zbytek dne s počítačem a mobilním telefonem na toaletě, protože houba ukázala i svou stěnou stránku a protáhla mykologa takovým způsobem, že divoce zmítán v průjmových křečích zařval: Kučava, KDD, didro to statekra sajačinaj das, ja pandirech toto dito statekra sajačinaj dar. Český překlad, tak to jsem ještě nesral. Omlouvám se velmi za ten vulgární výraz, ovšem, kdybych ho nepřečetl, nevynikla by ona drobná jazyková niance v podobě nepatrné změny ve výslovnosti a následné obrovské změny ve významu, a to v obou jazycích. Děkuji za pochopení. Poté, co se profesor probudil druhý den kolem poledne na toaletě vysílen, ale šťastný, že se mu to celé jen nezdálo, kromě střevních potíží, nedalo mu to a ihned kontaktoval svého nejlepšího přítele a shodou okolností také vynikajícího mykologa doktora Fungiho a pozval ho nedočkavě na ochutnávku ještě před oficiálním zasedáním VMA. Hou Bi Wim samozřejmě varoval Fungiho před možnými následky, ale zároveň mu líčil tu nebývalou a neskutečnou lahodnost chuti tak sugestivně, že se oba dále nerozpakovali a pozřeli další kousek houby. Překvapení obou mykologů se však zmiňované negativní účinky nedostavily. A tak se oba aktéři rozloučili v nadšení a euforii z neskutečného chuťového zážitku a že si zavolají ráno, aby se domluvili na dalším postupu organizace srazu. Profesor Wim však stejně jako poprvé moudře očekával, že hladký průběh ochutnávky bude dodatečně opět ještě něčím kompenzován, a měl pravdu. Kolem 6. hodiny raní mu zavolal přítel Fungi a ihned napřímo se ho zeptal: Houe, už jsi dneska ráno prdnul? Ne, odvětil Wim. Tak to nedělej, pokračoval Fungi, já volám z Toronta. Ano, půzení plynatosti nebývalé síly a intenzity bylo další vlastností tolik chutné houby. Profesor Wim se tedy rozloučil s přítelem Fungim, ale v zápětí se s ním opět po chvíli setkal
protože ani jeho neminula nově objevená negativní vlastnost vzácného úlovku a než stačil polknout nějaké to symetikonum proti plynatosti, byl za strašného zvuku, ale s neuvěřitelnou přesností, rychlostí a bezpečností dopraven za svým kamarádem do Kanady. Protože držel houbu v ruce, nemusel se pro ní vracet do Japonska a setkání raději v rámci bezpečnosti a jiných možných nepředvídatelností přeložil do nové destinace v Severní Americe. Tam se na druhý den dopravili všichni zástupci VMA, kterým jejich japonští kolegové zatím v rámci bezpečnosti sehnali velké pleny pro dospělé a zároveň zajistili v Toronto City Hall, kde se zasedání narychlo mohlo konat, i přikurtování k sedačkám v konferenčním sále. Před vstupem do místnosti se tedy všichni účastníci přebalili do plen a mohlo tak začít historicky první mykologické plenární zasedání. Vzhledem k tomu, jakou obrovskou intenzitu účinku houby ve smyslu plynatosti a nadímání zažili mykologové z Japonska, podali na přezkoumání a ochutnávku kolegům zbytku světa jen mnohonásobně menší kousek houby. Pleny i kurtování tak splnili bez větších potíží svůj účel. Pouze chamtivý mykolog z USA, rodák z Buffalo, profesor Picker, snědl částečku houby i ruskému kolegovi Grybovovi, a tak v jeho případě kurtování k sedačce povolilo a profesor byl nedobrovolně, ale zaslouženě přemístěn přes jezero Ontario domů zpět do Buffalo a předčasně tak ukončil návštěvu mykologické konference. Zbylí účastníci sjezdu byli pochopitelně stejně jako původní nálezce profesor Wim naprosto učarováni a nadšeni novým druhem houby, jejíž název nakonec vymyslel pověřený indický mykolog docent Šmátrál pod houbí. Vzhledem k prvotně zjištěným vlastnostem houby byla volba názvu poměrně jednoduchá. Latinskou variantu Stercore de lactamantum přeložil známý český mykolog docent Mezera do českého názvoslovného tvaru, který zní výstřelnice přelahodná. Vzhledem k tomu, že ani zbytku odborníků z celého světa a ani dalším biologům, chemikům i ostatním vědcům se nepodařilo rozpoznat obsažené látky v těle houby, zůstává tento druh dodnes přesně nepopsán, jak z hlediska složení, tak i z hlediska vlastností. Navíc profesor Wim objevil výstřelnici za velmi záhadných okolností až doma v košíku a nepamatoval si, že by ji vůbec toho dne nalezl a do košíku vložil. Několikrát se vracel na místa možného nálezu, ale duhový klobouk této vzácné houby již podruhé nespatřil. A protože rouška tajemství, pod níž se skrývají záhadné okolnosti nálezu a výskytu této houby, ještě více zesílila tím, že se jednoho dne z dalšího hledání profesor Wim již nevrátil a dodnes je pohřešován, víme tak o tomto vzácném mykologickém fenoménu, opravdu houby. Dovolte mi ještě na závěr této přednášky malý vtipný postřeh jednoho známého českého mykologa, doktora Křížka, kterému se prý jednou při návratu z houbaření stala zvláštní věc. V dusnu a horku parného letního dne prý zaslechl, jak se houby v jeho košíku baví. Konkrétně jedna z nich ostatním řekla, tak co, zapaříme? Doktor Čirůvka zrychlil krok, aby zabránil houbovému mejdanu ve svém koši a nakonec všechny nezapařené houbičky donesl v pořádku domů. Kdo ví, zda mezi nimi tenkrát ale nebyla například... Skutečně v místní restauraci soutěž o nejlepší houbový guláš. Ochutnávku provede starosta Antonín Hrach, vybere nejlepší guláš a určí vítěze. Konec hlášení. Maruško, vy máte nádherný kostým dneska. To je Helena krásná, to je ale co? Nechte toho pane asistente. Konec hlášení. Tak tady je to pivečko, pane doktore. Děkuji. Já to někdo už schodil. Vy nám to ale pečlivě zdobíte, paní Květo. Jako by šlo o světový pohár. Ale to víte, pane doktore, samo se to neudělá. A víte, jaký starosta umí být pes? Umí být nepotento, ne? Nepotento.
No a propo, pánové, kolik se dneska těch lidí má sejít? Jo, aby se mi to sem vlezlo na ten červený stolek. No, ordinaci. Ordinaci mi o tom hovoří snad každý. Ale ten liák. Ten liák jich asi dost odradí. Bába. No? No, to počasí. Taky prší už 4 dny. No oni mi nemluvte. Já jsem z toho počasí celá jako na trní. Pro Kristovy rány. No snad se něco nesemele. Neber nadarmo slovo Boží, dcero. No, někdy takových pár rán bičem. To občerství tělo i mysl. No, ostatně máme i jiné výrazy pro nebeské řádění. Třeba psota, slota, nečas. A dobrý den, otče. Ale to víte, promiňte mi ta slova. Já jsem jenom uboha. Bojácná slova ženská. Já tam nahoře nemám takové konexe jako vy. On ti odpustí, dcera, on ti odpustí. Dobrý den, doktore, dobrý den, dobrý den. Dobrý den, pane Faráři, dobrý den. Tak co, doktore? Co? Nedáme si tu naši maskovanou? No. A víte, že jsem ještě dneska neměl? Dáme, dáme. Paní Květo, dvakrát to naše maskování. A napište to na mě. Bůh vám to zaplat. Ten určitě. Pánové, no není už letošní, trošku se nám holka zezelenala. Ale voní, bude na dech. Doufám, že to bude lepší než ten archivní burčák. Ano, no, to víte, no se nepovede po každý, no. Ale to víte, hlejte, ta barva. Jej. Ta je stejná jako ten ubrousek. Či abyste nám nevdivočel. Tak čo, tak. Ty to, víte, paní Květo, že já nemůžu před tváří Boží. No a tady doktor před tváří starý, že? Tak čo, čo, se s tím srdcáte, pánové? No, to je ono. Ostatně, doktore, ano? Jak se paní má? Stále žije. Minulý pátek. Ano? Díváme vždycky k telekonferenci tam nahoru. Nepovídejte. Tak jsem se vám tam za ní trošku přimluvil. Ale! Už se jí stříhá metr. Ale! A že jsem tak smělý, velebný pane, ten metr. Stříháte v hodinách nebo ve dnech? Foj, synu! No tak. Ostatně, paní Květo, také jsem uvařil. Ale otče, vy taky. Já. No tak, to já ho dám na ten s tím červeným ubrusem. A pěkně to očíslujeme, zapíšeme. Aby se nám to nepopletlo, páči jsme to měli, co? No guláš. Já jsem taky uvařil. Vy taky? Ale když jste tuhle říkal, že nezvládnete uvařit ani čaj. To bylo tuhle. Jenže potkal mi starosta, říkal, že jsi takový šikulant, nemíš dobře vařit, taky se musíš přihlásit do té soutěže. A on, když něco řekne, tak on nepovolí. On je jako ten pipu. Já jsem rybucha a tohle je Dončíčo. Cho, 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 cho. Žijem ze mne na ten, hladem nikdy krade. V zásadě jsme ale celkem pohod. Automaty, pivo, všude, kde je život, tam trávíme my rádi času noc. My jsme známá dvojka, známý firmy Rybucha a Dončíčo. Podnikáme různý věci, ale nepotřebujem ničo. Já jsem Rybucha a tohle je Dončíčo. Cho, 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 cho. Já jsem Dončíčo a tohle je Rybucha. Automaty, pivo, všude, kde je
běžinku, tam trávíme my rádi času mnoho. Žijem ze dne na den, hladem nikdy kradem, v zásadě jsme ale celkem pohod. My jsme známá dojka, známý firmy Ropucha a Don Čičo. Podnikáme různý věci, ale nepotřebujem ičo. My jsme známá dojka, známý firmy Ropucha a Don Čičo. Podnikáme různý věci, ale nepotřebujem ičo. Ropucha a Don Čičo. Vám povedlo. Doktor tady zkusil mě
To mám těžší, ale. No a je. To je fyzika. A divnej pán taky zkusil. Ale na staroxiku! Ale ty budeš taky soutěžit! Taky! Taky! Soutěžu! Segra taky uvařila kule! Segra uvaří! Ale ukáž, dáme ho pěkně do řady na soutěžní stole hezký ostat. Ne! Dopředu! Takhle! Ale já už to mám očíslovaný a sepsaný a... Ale no tak, oxíku. Podívej se. Tady paní Květa. Tady. Paní Květa. Sepsaný, napsaný, srovnaný. A ty to děláš akorát uláš. A to přeci nechceš, viď? Zastřel! Ale... Tady si hraj, hele! To nemyslíte vážně, že bude soutěžit i tenhle debil? Debil, kabil! Což to chce? Já tě slyšku, to si nevíde, pocej! Pocej! To je číčko! Zabiju! Děkuji! Zastav svůj hněv! Což pak to nevíš, že i on je synem jednoho otce, ty jsi synem jednoho otce, i já? Jsem synem jednoho otce. Je takhle. Takže jako my jsme všichni z jedné hory, z Kobylí hory. Jasný, hele, tak to není černo prdelníku, to čičká z kandy. Takyhle blbečky, no do jednoho pytle nešoupli. Čičká. Najdi v sobě trochu soucitu k němu Bušákovi. Jak přišel ten chudák, kde jsme fistuli? Ale mi to má asi od narození, ne? Má od přirození. Jako malé cápě, nahatej běhal po polích, sbíral zrníčka klásky. Nosil to domů. Tam to chudáci mleli na žentouru a jak byl nahatej, tak se mu tam chytil. To je blbý. Blbý, no. Pane Farázi, já to držel jako lékařské tajemství. Vy to tady takhle vycáknete. Proč zrovna já mám tohle trápení?
pitbulde, pitbulde. To se spadne. Paní Květo, starost. Chceš taky hodit míčkem? Hoj. Tak se mi stačilo, čas. Ale pravidla jsou pravidla.
přesně. A to je škoda, to je škoda. Vola sem jezdí až z takový dálky. Vola sem jezdí až z Prahy. Z Prahy! Z Prahy! Ty ve z Prahy, to si měla říct rovnou, to musí přijít. Přátelé, viděli jste někdy Prahu? Já tam studoval. Jste samý kostel, samá katedrála, samá mše. Samý automatí se tam byl. Doktore, zkuste to. To by jsme měli. Zkuste to. Pane starosto, nerad vás ruším v vašem rozjímání, ale chce se přihlásit jedna pražanda. Bylo by to pro nás velmi lukrativní. Já vím, že přihlásila se pozdě, ale zase zvelebuje ten ústav po Brunovech. A myslím si, že kdybyste co, zavřeli jedno očičko, že bysme mohli jít v zájmu obce. Výborně! Paní Květo může soutěžit! Ale to paní Pražanda! To mám rado! Já jí napíšu zprávu z mobilního telefonu. To víte, ale ta bouřka. No já tady nemám vůbec. Máte signál? No já nemám signál. No nemám signál. Ale Květa! Tak já jí to vyřídím za dva prcky. Tohle já tu se ti chci ven, prosím tě. Za dva prcky, pohoda. Tak dělaj to radost. A ty mě překvapuješ, čičonku. Napuchá! Pocit! Pocit! No dělej na značku! Hele! Skočíš těm Brunovým, že ta pražanda může přijít soutěží. A co ten dáš? Tu ty tam jich, mazdy! A Bůh stvořil leverku. Vy protivna byla všem kolozubím. Ano, ano. No já bych zatím, co? Začal ochutnávat. Ať tě to ani nenapadne! Maria, pane doktore, co to nevíte? Co? Jediný a právoplatný ochutnávač z celé soutěže je starosta. Šmaria. Ale vím. Ale ať už se něco děje a ty prohraní sníme. Jasně, my máme právo sežrat vždycky ty, co zbydou, ne? No, jistě. Ale něco zbyde. Pochutávce, hnuse. Vidíte to? Starosta by se pro vás rozdal. Vy jste to všechno jenom sežrali. Chujata! Ještě, že šla se mnou. Ale mě to strhlo. Ten prot už se normálně valí ulicí. Ale to by přece první udělal každý, že? Já teda ne, určitě. Ahoj, Květru. Ale ahoj, Žofinko. No. Dobrý den. Já raději dojdu zarigurovat dveře. Aby nám to sem nezateklo. Jo. Dobrý den. A vy jsem tak smělý paní sama vařila guláš? Ano, také jsem něco zkusila. Ale. Vítejš ta skromnost, paníko. Jestli máte všecko tak pěkný jako tvářičku, tak je výhra vaše, co? To je ty, Vexláko! Děti, stříklo, pevde oči! No já ti pomůžu plát sněhu! No ty, ty debile! Márové, to je ženská jak břitva. Doktore, to je ostrá jak inkvizice. Tak přátelé, jestli už si nikdo nechcete nic přidat na stole, máme všechno připravené a můžeme začít. Moment, já bych to ještě vychotila s dovolením. Ale oče, pojďte, no, pojďte. Pane,
úvodem celé soutěže bude slavnostní projev a na starosti. Má nejlepší ze všech chuť, protože ne tu hmotu si rychle dochoří.
kde stala se chyba, kdo nahradil pravýho chřeba. Zapomněl houbu a dělal z ní troubu, on to zná sám. Houbovej guláš má, starosta ho ochutná. Houby mám rád. Houbovej guláš s ním, starosta ho ocení. Houby mám rád. Takže si píšte. Píšu. Jsem zjistil, že dne
vlastnosti ušního mazu. Vede to? Uchu. A zažloutlé bulvy. Žloutlé bulvy. Tady to bude ale... Píšu si tunel Blanka. Jak jsem si myslel? Užení řídní otvorec. Starostovi zbývá 2 hodiny až 3,5 minuty. Co se stane pak? Pak? Budeš mít pak? Prosím, to nejsme. Musím jít tak. Ne! Umírám, dobrý věk. Právě dochází půjdu starosty a já mu odebírám starostenskou šerpu. No tak moment! Proč zrovna jako vy? Hele, teď mi váš gulaš starosta žrál, ne? Protože šerpa je zákon a zákon se musí. Pak s tím nemůžu čistě profesionálně souhlasit. Ale hlavně se mi tu neperte. Já jsem nesoutěžila, proto vezmu šerpu do úschovy já. Hele, kryták, to nejsi vážně. Já ti říkám, že tu šerpu nedostane. Ta by měla připadnout nějakým obyčejným ženským. Tady bude nějak jako prospěšná, třeba dělali ropuše. Tohle ženská, prosím tě. Cože? Oceň. No, já se vám teda do toho nechci nějak montovat, ale přeci jenom mám nejvíce zkušeností s marketingem já. Umím hrát volejbal, chodím do sboru, pracuji v Excelu, umím 2 cizí jazyky, odolávám každodenním kolonám a svojí práci. Řídím mobilním aplikací. Takže pokud se má tato vesnička někam pohnout, tak jedině přele se mnou. Víte, mladá paní, ono není vítězství bez závisti. Jako není hoven bez muk. Já tady nerad ruším ten váš předvolební mítink tady. Ale nejdřív musím udělat ještě starostovi test, jestli se do něj nepustili roztoči. Roztoči, ať to roztoči, prosím! Ty červy! Když se můžou pustit, u otravy hub je to zcela běžné. Prosím vás, doktore. Ano. Co by mu mohli způsobit ještě horšího? Tyhle ty roztočí. Roztočí to na to! Držu mu! Krmečku! A víte co? Já si to... Ještě ne? Ne? A ty držu. Tak napadaj červavou nohu. Nožičku. No. Ve většině případech napadají i klobouk. Ten starosta nenosí. Ale heuréka, starosta je ušetřen. Test dopad, no nevím. Negativně dopad. Chvála Bohu. Ale doktore, co jsou ty rosty? Nechce to! To stačilo. Teď jo. Už, já vám něco povím. Pani hostinská, odveďte všechny ven, vyvěďte starostu na vzduch, ano. A já si tady vidím vyšetřovací kancelář. Tak čo, čo, čo. Čičo, pojď mi pomoct se starostou. Ty hodky nechcete. Já tu mám piváka ještě. On se sebou. Počkej. Ježišmarja! Kvůli starosti otrava mám, to je jednoduchý. Pane Kovadle!
kyselina. No. Takový vyšetřování, když to je práce na jednoho chlapa. Co kdybych já s tím trošku pomohl? Já bych třeba vyvolával obviněný. Já bych, nebo bych vám na ně svítil lampičkou. Co moč? Tak víte, co vy mi pomůžete? Tady se posaďte. A teď mi povězte, co jste dělal dneska ráno? A tak to znáte, no ráno jsem vstal, tak jsem se umyl tam a tady, však to znáte. Co mě děláte? Vy jste totiž zabil starostu! Ha! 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 Dostal, já jsem nikoho nezabil! Zabil! Já jsem boží člověk! Já jdi si toho vrál sám, ty pobudo! Ale bacha, padá ti hrn! Ten by to nedokázal, tenhle človíček. Musím na někoho špecného, protože tyhle ty lidi nahoře ty to vymýšlí a ty dole to vykonávají. To by mohl vidět Oxík. Je tu někde Oxford? Na svém místě. Pojď sem, Oxík. Pojď. Pojď, dostaneš na jíst. Pojď. Tady si sedni pěkně. Tady? Tady. A povíde, kde jsi koupil ty houbičky na ten guláš? Houbičky mám rád, to jsou kozáky, křemenáčci, no, hlíby, taky máš na houbičky. A ty jak jsi je vařil? A co jsi dělal včera? No počkej. Ty jsi jsou vařili. Táhni s maťku! Napracovat tohle. Tak se mě no, možná víc, než si myslíte. Co já si myslím, že byste se tady mohla posadit a říct mi, kde jste našla houby na guláš. No. To má být jako výslech. Ano, výslech, já jsem tady byl zvolen obecným detektivem a musím to vyšetřit. V tom případě se snažte, protože, ale co vám bude povídat, raději mi jde do té vaší jmenovací listiny. Naschle. No, naše to byla funkce místního detektiva Milána Kovarnina, podpis náčelník detektivů podplukovník Žofie Vrtkavá. Tamhle je podplukovník. To bude asi něco důležitého, když je tady sama vrchnost. Jenom vás ruší, pane inspektore! Ano? Ale, ze starostou se něco děje! To jsem zjistil dávno. No, podívejte, dávno se sám. Barvu. Starosta je bez barvy. Ztrácet chuť. Bez chuti. Bez charakteru. Yeah.
efektivní, když není nikterak efektivní, je to velká zamotaná politika, směje se teď i blázen bez pytlíka. Jak tohle dopadne, kdo ví? Zjistit, proč starosta je teď houba, přijít tomu na kloub je má touha, jenže já jsem ve veliké krizi, nezbývá než pustit zprávy v televizi. Jak tohle dopadne, kdo ví? Pane doktore, ano, otevřete nám telku, pustíme si spát. Já ji zapnu, dneska je ten Silvestr, tak se budu otev, umorný. Cvak! Já taky ne. Se na našich polích se zpátky do módy vstávají obiloviny. Silvestr, prosím zprávy, kterého se rozumíme. Právě dostávám aktuální info. Ježišmarja. Houbová katastrofa se z obce do Soprky rozšířila po celé představitelé této největší mocnosti se dohodli na použití mocné zbraně k zastavení této katastrofy. Mocné zbraně. Já půjdu radši domů, pane Kovadino, co vy? Zavřete ji radši. Jo, ještě už. Sedanou. No, tady to teda vypadá. Sama příroda. A je hezká. Ale ubíhá. Nemi řekněte. Takový houby. Není tu nějaká houba? Držej, zbídlí červe! No ne. No to je mi ale exemplář. Lekni na kolena a podli se. Ještě pozru. Zajímavé. Masožrava a v Čechách. Nevěřím, ty ještě umíš číst. No ano, k tomu, abych si mohl zařadit nějaký neznámý druh, víš, musím umět číst, abych si tě mohl porovnat s jinými druhy. Ale já jsem jedinečná, neopakovatelná. A hlavně strašně žravá! Ale no tak, nerozčuluj se, škodí to tvojí výtrusnice. To mojí výtrusnice je ti houby. Ježiš, a ještě měníš barvy. No, kam s tebou? To je jednoduché. Budu vládnout světu. Zřejmě nějaká odrůda píchavky. Chce zase měnit celou naši zem. Co? Človíčku, chvíli jsi mě bavil, tady s těma tvojima jištičkama, debilníma kecama, kochíčkama bůjči. Ale teď tě už konečně seženu a půjdu si svojí cestou. Jo? Ne. No. Ne,
Prostě tady není. Ha? Že by nový druh stal se opět slavným a do televize zvaným odborníkem. Jak je ta příroda milostivá. Mocné zbraně. A teď já vím. Tak pojď, houbička. Pojď, sestry, do mi do hermáře. Thank you.
Zase jistě čeká.